Jmenuji se Valentína Večková. Přišla jsem proto, že mě baví natáčet a v tom natáčení jsou někdy nějaký rozhovory a často, když je tam blízko kamera u mě a koukám na ní, tak mě trošku dělá ta nervozita, že to poběží v té televizi. A Valentínko? Jako pár chyb tam bylo, ale ne nějak velký, jako před tolika lidma, když to řeknu tak dobře.